to, když tak. Tak hraj. Tak hraj. A pojď, nabídka. Nejlepší zaklíčka. Pojď, neboj se. Pojď, pořád získ, pojď. Pojď, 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 pojď. Pěkný balón. Pro tebe za náma hráč, okej. Dobrý balón, krásný balón. Dali, uhrej balón. Dobře, Máro, a hráče, pojďte. Tak. Lečí ten první dotek. Pojď do hraj. Tady dáme ho. Pojď, říkaj je tvůj. Pojď, furt. Pojď, Markas, furt. Carlos, ne. Carlos, nemůže tam. Pojď, rychlý. Tam nechoď. Pojď do hrávej. Nemůžete se schovat za hráče. A pojď, Zendo. Škoda. Tak a pojď. Pojď rychle dopředu a zakonči. To není dřev, Dane, pojď. Pěkně jsi to tam odluklý k týce, ale dal z gol. Dovolna, dovolna. No. Tělem to uhrej. To je ono. Pojď, tyčka. Zkuskuj. Dobře, nevadí, pěkně. Zkus si to dát ještě do strany na tu střelu. Ono takhle nemůžu udělat. Já! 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 Jede musí, jede musí. OK, co to je? Já! Šulej! Kofej! Poděli, rychlý. Rychlý. Eliško, zkus to. A nezbavuj se toho, pojď. Vendo, ty to nahraješ přímo do ní. Dane, ale vy si stojíte a běž na bránu. Jež, pojď. Lepší. Dobře. Pojď proti, už jde proti. Kubo, Kubo, zvedni hlavu. Tam máš volno. Eli, zase udělí mu velký dítě. Honzi, ty. Jeď se bránu. Výborně. Jde noha. Díky, pravá strana. Díky toho spolu. Jimmy, nespíme, nespí. Hraj, hraj. Ano, Jimmy. Fauly. Fauly, od ráma. Nebudeš kopat, nejsi na hřišti. A nestojíme u sebe. Kubo, máš takovýho času na to. Tělo tam, Kubo. Kacpí tam to tělo před ně. Proč tam nedáš? Pojď střídat, Kuba tam zůstane. Už nevíte, co s tím máte. Nevadí, naspátek. Položím balón, kouknu, hraju. Jo? Když to zrychlíte, jdeme do hráče. Tak si pomůžete. Dobře, Mára. Pojďte. Pojď, tak. Hele, už Máro, Mára si musí. Teď jdu teď zaseknout a může Máro. Jo? Dobře, Kubo. No, nevadí, Máro, dobře jsi to myslel. Pojď, Zendo. Zendo, tělo tam dej před něj. To je, Mára, tělo, vidíš? No, dobře, Zendo, do strany pojď, no. Hrajte. Pojď Máro, zatlač, zkuš to taky. Pojď. Pojď, dobrý, tělo dej si, bez faulu. Dobře, to je ono. Zasekni, pěkně, pecka. Dobře jsi to udělal, Máro. Kubo, jsi tady schovaný. Tělo tam dej. To je ono. Tak, a drž si ho tělem. Pojď a dáme proti. A dáme máš proti balonu, proti tomu hráči. Nestuj v bráně. Hráče,
Tome, dovol si otočky, teď už kasela. Připrav si to přijít nebo. Tome, zasekni to. Zasekni, Tome. Tak, to je ono. Dobrá. Já, nevadí. To je škoda. Tome, to je ono, zasekni. Ano. Pojď. A nestojíme, Zdendo! A to super proti, výborně, to je ono! Tam oni padají! Kus tam třeba ukážu. To nebaví na páči. To má taky tam dojky. Vůbec nevím, kde s kým teda, ale... Ven to vytáhni, to je ono! Dobře, Eli, zkusila z hlavičku. To vyrovnám za chvilku. Doufám, že hraješ v našem týmu. Hraj hned, vytáhni to a hraj. Dobře. A nabíhej. A dopředu už. No tak dám i dva možná. Ale teďka to srovnáme i my. Říkám to i beze mě. No, pěkný Zdendo. Jaké tak Eli, obsah? Eli, Eli a Tonda, ne? Pojď. Dobrý. Chaos na začátku trošku. Zendo, umístit to příště.